Léto je v plném proudu a jsou tedy ideální podmínky pro všechny venkovní sportovce. Poslední červencovou sobotu pro ně proběhl už 20. ročník tradičního hostěnického triatlonu. Historie našeho závodu se datuje od roku 2002, konkrétně 27. července, takže letos máme 20. ročník, začali jsme 0. ročníkem. Závod svými distancemi patří k těm kratším. Možná proto si sem našlo cestu 122 individuálních sportovců a přes 20 štafet. Všechno je to dělané na koleně, víceméně všichni, kteří se podílejí na organizaci tohoto závodu, tak jsou dobrovolníci nebo kamarádi. Co se ti na tom triatlonu líbí nejvíc a jak to tady asi tak vypadá? Že to není jeden sport, ale víc a že to můžu pomáhat. A jak přesně třeba pomáháš? Rozdávám růže, když doběhnou dámy nebo slečny a sbírám kelímky. Já pomáhám většinou na přihlašování do závodu, nebo rozdávám květiny, nebo podávám kelímky. Nejprve si závodníci museli poradit s místním jezem a poté mohl triatlon naplno propuknout. Plavecká část je cca 150 metrů od jezu proti proudu, kde se točíme na pravou ruku. A zbylejch 250 metrů, není to klasická otáčka 150-150, ale 150-250, je po proudu řeky Ohře, přičemž je přeběh do depa zhruba 100 metrů. Cyklistická část je vedená po cestách 2. a 3. třídy. Je to vlastně, můžou jet jak na horském, tak na silničním kole, ale je to celý silniční a trať měří necelý 23 km s převýšením zhruba 130 metrů. A závěrečná běžecká je necelých 6 km, konkrétně 5,8 okruh s převýšením 40 metrů, s tím, že 90% je silnice a zbytek je lesní cesta. Mezi štafetami vybojovali prvenství v čase hodina, 7 minut a 53 vteřin nejostřejší tušky v penále. Je to úspěch, absolutně jsme to nečekali, my jsme se jako přihlašovali, takže si to zkusíme. Já už jsem nějaký triatlon zkoušel, ale štafeta byla moje první. A závod jako byl dobrý, tempo bylo docela rychlé, musel jsem teda dobíhat, protože předávka z kola na běh byla až na druhém místě. A docela byl velké mezeře, asi 30 sekund, takže to bylo takový, že jsem musel docela dobíhat. Nejrychlejší ženou se stala Štěpánka Bisová. Ta se nestratila ani mezi muži, když v celkovém pořadí brala 18. příčku. Dneska mi to dalo hodně zabrat, protože jsem hodně špatně vyplavala a většinou se mi povede soupeřky dojet už na kole, což se mi dneska nepovedlo, a Elišku, kamarádku, jsem předbíhala až na běhu a musela jsem hodně rychle běžet, takže to bylo náročné. A vlastně Káťa Ješková doběhla hned za mnou, takže mi asi celou cestu šlapala na paty, takže určitě to dneska nebylo zadarmo. Bez pochyby největší hvězdou závodu byl několikanásobný mistr Evropy a vícemistr světa Petr Soukup. Ten do hostinic dorazil už po 9. a všechny své starty proměnil ve vítězství. To letošní zvládl v čase hodina, 3 minuty a 15 vteřin. Každý vítězství je cenný, samozřejmě, ono, já říkám, nikdy člověk neví, jestli je poslední, takže já si to vždycky užívám. Letos tuším, že už tady po 9. jsem vyhrál, takže to tady znám, už se považuji pomalu jako domácí. Vy už patříte v podstatě k inventáři tohoto závodu, tak zkuste nám přiblížit i tenhle triatlon jako takový. Tak, je to pravda, 9. start, poprvé jsem tady startoval někde v roce 2010-2009 a je super, že se to tady posouvá. No, i když si to drží takovej, jako nechci říct vesničtější, nebo prostě opravdu rodinej podnik to je, není to nic velkého, na nic si nehrajou, startovní není tady přehnaný, ale každý rok je tady něco trochu novýho, lepšího, kluci tady z Brozán se snaží na tom makat a posouvají to a má to tady krásného ducha, dobrou atmosféru a já se sem vždycky strašně rád vracím. Kdo by měl zájem se zúčastnit, hostinický triatlon tu pro vás bude i příští rok.